Toto je příběh znělky Pilsner Urquell. Znělky stejně originální a nezapomenutelné, jako je jeho chuť. Pro jeho novou zvukovou identitu jsme se spojili s hudební agenturou Massive Music a začali pečlivě vybírat zvuky, které by značku vyjádřily nejlépe. Aby byl výsledek stejně originální jako Pilsner Urquell, začali jsme přímo u zdroje, u piva a jeho tradičního výrobního postupu. Po několik dní jsme nepřetržitě nahrávali zvuky každého koutu proslulého plzeňského pivovaru. Nástrojem se staly bednáři, měděné tanky, staré sklepy i náčiní. Znělce jsme tak předali řemeslný charakter a původní odkaz. Nástrojové party jsme nahráli v místech s přirozeně výjimečnou akustikou, čímž jsme zdůraznili jedinečnost těchto míst a jejich výjimečnou atmosféru. Pak jsme se posunuli do fáze vymýšlení. Jak značku vyjádřit hudbou? Vášeň, teplo, které Pilsner Urquell vyzařuje, i to, jak dokáže spojovat lidi. Autenticita. Vzdáváme hold bohatému dědictví značky i její oddanosti řemeslu. Průkopnictví. Stvořitelé prvního zlatého ležáku na světě, Pilsner Urquell, je inspirací pro všechny světové pilsnery už 180 let. Vytvořili jsme sadu rozpoznatelných zvuků, vhodných pro každé setkání se značkou. Zvuková DNA. Stopa s unikátními melodiemi, akordy a beaty. Přenositelná do různých stylů a hudebních žánrů. Zvukové logo. Krátký zvuk, který zachycuje značku jednoduchou, zapamatovatelnou formou a je použitelný napříč všemi komunikačními kanály, aby posílil rozpoznatelnost značky. Znělka se tak rozšíří do celého světa a provede zákazníka každým setkáním s Pilsner Urquell. Prostřednictvím zvuků pivovaru vzbudí emoce a posílí zákazníkův zážitek se značkou. Doslova přivede zvuky pivovaru k životu.